Tohle je moje šuple plný kabelů. Já už ani nevím, k čemu ty kabely jsou, ale upřímně řečeno je líto mě vyhodit, protože nikdy člověk neví, kdy je bude potřebovat. A já už jsem začal ztrácet přehled, tak jsem udělal takový průzkum a chtěl bych se s váma podělit vlastně, jaké druhy koncovek kabelů existují. Tak se pojďme na to podívat. Mám doma sbírku známek a starých knih a kabelů. Pořád se na ně dívám, ač nevím, co je v nich. A jak je zapojit? Motýlí sbírku, whisky a starých knih. Jo, to taky. Stěny mi zdobí plakáty ze starých a kabely a kabely. Takže zahoďte, zničte, rošlapte, spalte všechno elektronické zařízení, které nemá podle Evropské unie typ C USB charger. Je to jasné. Od roku 2024 bychom měli najet na USB-C, že by všechny ty zařízení měly mít stejnou koncovku USB-C. No, takže ten vývoj se žene šíleně rychle dopředu a je opravdu těžký držet krok, protože ještě včera jsme měli gramofonové desky, pak jsme měli magnetofonové pásky. Já se pamatuju, kdy ve studiu jsme natáčeli na 8-stopej magnetofon. Potom samozřejmě přišly digitální záznamy, CDčka. Je těžký s tím držet krok. A je dobrý si ještě pamatovat ty starší věci, protože zase je škoda všechno vyházet. Některé ty starší zařízení byly dobrý. Já mám třeba kameru, kde jsou čočky od Leiky a dělá to nádherný snímky, ale je to už starší kamera a samozřejmě zase potřebuje svoji šňůru, aby ji člověk mohl dobíjet. Že? Tady je trochu historie. Jak vidíte, každá firma měla svůj vlastní kabel. Nebylo to jednoduché. No a tady se můžete podívat, tady máme takovou tabulku, tak začněme s tím Ethernetem, to je tadle, tím si můžete přivádět internet do komputeru. Potom další šňůra je HDMI, to znáte, tím zapojujete, když potřebujete nějaké zařízení připojit k televizi, protože televize obyčejně má 1, 2, 3, někdy i 4 HDMI vstupy. Takže třeba když máte Fire Stick nebo Apple TV nebo nějaké jiné zařízení, tak se obyčejně používá HDMI. Pak jsou tady ty micro USB a USB typ C a B a tak dále. Oni vypadají hodně podobně, takže není tak úplně snadný se v tom vyznat. No a takovým základním kabelem je mikrofonní kabel. Já ho tady mám. Ten má dvě koncovky. Jedno je samička, jedno je sameček. Jak vidíte, oni do sebe i zapadnou. Ten mikrofonní kabel, tomu se říká XLR. Ale zase ta koncovka XLR, mail, ta tam nemusí vždycky být, protože to může mít zase koncovku, který se říká TS nebo jack, 6,3 mm. To vypadá asi takhle, ta koncovka, ten jack, a vy to znáte z kytarový šňůry, kde je něco podobné. No a ještě je tu jedna alternativa, kdy ta šňůra může končit s tímhle malým jackem.
který se jmenuje TRRS a je 3,5 mm. No a tady máme další obrázek. Jak vidíte, zase celá řada konektorů. Ten první, to je ADAT, což je koncovka pro takzvaný optický kabel. Pamatuju se, že když jsme měli ty věže, hi-fi věže, tak takový ty super duper, ty měli právě ten slot na optický kabel, čímž se měla podstatně zvednout ta kvalita. Přiměřečeno dneska, kdy vy vlastně přenášíte ten zvuk wireless, bez kabelově, pomocí Bluetooth. Já mám reproduktor, který můžu propojit s telefonem wireless a hraje to absolutně senzačně. No pak další položka je FireWire, což u moderních třeba laptopů už ani není. Potom je ten tamhle ten USB, to se dá používá na printer a tak dále. Pak máte další, vypadá takhle. To ve své době byla taky záležitost, která se používala poměrně hodně u těch klasických zesilovačů, když jsme měli ty věže, tak se používaly tyhle ty RCI konektory. Pak tady máme ten XLR, o tom už jsme mluvili. BNC, to se používá na televizní signál. Pak je tady TS, což je ten jack, který může být samozřejmě mono, jako třeba u kytary, nebo pak ho můžete mít stereo, že má víc těch válečků. Tady je znova ten RCA a pak tady máte MIDI. No, ty vstupy MIDI byly taky ve své době docela populární, dneska už opravdu nevím, jak dalece se to používá. No a když nemůžete vstoupit do vašeho počítače s těmi různými konektory, nezoufejte, je tu řešení. Můžete si pořídit adaptér a ten všechny ty vstupy má, takže tím vyřešíte váš problém. No a já ho tady taky mám, jak vidíte, ten adaptér, protože ten laptop, ten má vlastně jenom dva vstupy. Jak vidíte, má tyhle ty dva vstupy. A jinak se do toho laptopu nedostanete. No dneska ještě pořád se dostanou dobíječky nebo chargery, který mají ty dva vstupy, je to jednak to USB 3.0 a nebo to USB C-čko. Takže si můžete vybrat. A tím teda můžete dobíjet už dneska poměrně velké množství těch modernějších zařízení, což je velice příjemný, protože tím pádem vlastně už můžete mít jenom jeden kabel. Zaplať vám za to. Takže to bylo trošku povídání o tom, jaký jsou všemožný kabely. Doufám, že jsem vám v tom neudělal ještě větší zmatek. A zase příště si budeme vyprávět možná trošku víc o muzice. Tak zatím ahoj.